Vítejte u dalšího videa o nejlepší class setup, u nejlepší výbavy pro určitou klasu. Tentokrát u supporta. Jak můžete vidět, používám MG4 a omlouvám framerate na těchto záběrech, nevím, co se dělo. Proč MG4? 800 ran za minutu, 200 nábojů v zásobníku a v celku nízký recoil v porovnání s ostatníma LMGčkama. Ale proč vlastně používat supporta? No, představte si assault rifle, co má 200 nábojů. Ale není to až tak pěkný, jak se zdá, protože ty zbraně mají nižší přesnost a pokud se budete při střílení pohybovat, tak jde přesnost kompletně do kytek, takže to jsou zbraně, které musíte na dálku tapfirovat, nebo radši na dálku nestřílet vůbec, jsou to zbraně na suppressing. Na víceméně na nic jiného určený nejsou. Pak jsou to vlastně takové ty zbraně na meat grindery, jako je locker a podobně, kdy se dá opravdu hodně využít a můžete zabít několik nepřátel na jeden zásobník, třeba 10. Je to úplně jedno. Tady v těch klipech jsem na střeše na Hainan Resortu a můžete vidět, jak lidi nabíhají furt nahoru a je furt killu a furt killu, až mi došli na boje a pak jsem umřel, protože jsem hitnul ten reload, který trvá strašně dlouho. Můj odhad 6-7 sekund. Jako další věci k MG4, tak je sidearm vašeho výběru, já používám Magnum s 3x skoupou, protože tyhle zbraně opravdu nejsou na dálku, tím myslím samozřejmě LMGčka. Potom bednu s municí, jste přece support, vždycky hoďte na zem munici, když se spawnete, dostanete za to body, když se spawnou ostatní a navíc jim doplníte emo. Já nesnáším, když běžím za supportem, který mi prostě nedá emo, takže vždycky házejte emo, prosím. A potom C4 pro zničení tanků, LAVček a podobných zločinností. Jako další věc tak je perk, ten používám tady útočníka, což mi dá víc nábojů a rychlejší běh. Je to takový univerzální, který používám na většinu klas. Ale jinak to je všechno, já nepotřebuji vám nic víc dělit tohle videu. Uslyšíte mě příště u Recona nebo už u Battlefield Hardline videa. Děkuji za zhlédnutí, uslyšíte mě příště.